Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Po vánočních svátcích jsme konečně zpět, a to rovnou se žhavou novinkou od českého výrobce Florbee, který tady má 2, 4, 6 nových holí. Podíváme se rovnou na to nejlepší, a to je verze Pro, a je to Falcon 26 Pro a Spitfire 29 Pro. Falcon 26 Pro hůl je ze 100% karbonu, váha 199 gramů, což je opravdu úžasné. Myslím si, že poměr cena výkon nenajdeme na trhu lepší hůl. A tady Spitfire 29 Pro 95% karbon, 5% skelná vlákna, váha 203 gramů podle toho, co udává výrobce. Já bych řekl, že možná ještě trošku míň, taky vypadá krásně. Jediné mínus možná bílá omotávka, která se trošku rychleji zašpiní, ale to je jenom drobný detail. Další série je série Hobby. Jedná se zase o Falcon 26 a Spitfire 29. Názvy jsou úplně stejné, jenom tam chybí to Pro, protože je tam trošku méně karbonu. Je to pro víc hobby hráče než takové profesionální. Tady Falcon 26, 40% karbon, 60% skelná vlákna. Je to udělané proto, aby to vydrželo trošku hrubší zacházení hobby hráčů. A tady Spitfire 29, pěkný design, myslím si, že to i holky ocení. 80% karbon, 20% skelná vlákna, zase super hokejka. Teď se podíváme na takový mezistupeň mezi dospělýma a dětskýma holema, a to je Douglas 32. Vidím, že je to plně ze skelných vláken, což znamená, měla by vydržet jak dětské zacházení, tak potom takovou tu hrubější hru hobby hráčů. Myslím si, že její největší přednost je v tom, že se dělá ve velikostech od 87 až po 100, takže se s tím naučí opravdu každý, a myslím si, že pod 800 korun je to skvělá hůl. Tak a poslední tady máme je Albatros 36, už mi skoro spadnou z ruky. Je to opravdu žhavá novinka určená pro děti. Myslím si, že Flex 36 vám hodně pomůže se střelou i s technikou. Rovnější čepel, opravdu s touhle holí se naučí hrát každý. Takže dneska máme hotovo, tohle byly jenom úvodní informace o těchto holích. Neboj, budeme točit další recenzi na každou hůl zvlášť. Pokud chceš vidět něco hned, klidně se zeptej v komentáři a nezapomínej odebírat náš kanál, protože tyhle hole za to stojí a myslím si, že ti budou pěkně sloužit. Rád jsem tě dneska viděl, ahoj.